Teď vlastně od toho obecnějšího pohledu bychom se měli dostat už k tomu, co se děje dnes a ke konkrétním příkladům. Měli bychom mluvit o privatizaci vody, o genových patentech a o privatizaci ostatních dalších statků a jakým způsobem je to pojetí obecně sdílených statků představovat nějakou protiváhu. Čili na tomto místě bych rád předal slovo Arnoštovi Novákovi. Děkuji za slovo. Já jsem rád, že na té konferenci můžu být, čímž děkuji za pozvání Michalu Čepelovi i za to, že mě vlastně přemluvil k tomu, abych se konference zúčastnil. Já jsem se chvíli trochu spěčoval, že jsem mu říkal, že o tématu nové ohrazování ze stolik nevím, což je pravda. A on mě dnes přesvědčil a já jsem vlastně svým způsobem rád, že jsem, jak jsem byl nucený si připravit ten příspěvek, jsem se vlastně dostal k nějakým věcem, tématu a vlastně k nějakému typu přemýšlení, který máme třeba tendenci obecně tady v České republice nějakým způsobem opomíjet. K tomu bych se možná dostal tady v té přednášce. Nevím, nakolik naplním očekávání, že bych mluvil o konkrétních případech privatizace vody a podobně. To asi nenaplním, ale myslím si, že to téma nové ohrazování nějakým způsobem pojmu. Dostal jsem teda téma nové ohrazování, nevím nakolik, co vy si předtím představíte. A vlastně do značné míry to lze uvíct jako synonymum pro politiku neoliberalismu v 80. letech je praktikovaná ve světě. To znamená politiku privatizace, škrtů, odborávání sociálního státu, zavádění vlastně tržního konkurenčního prostředí do oblastí nebo do sfér světa, kde do té doby nebyly v takové míře. Myslím si, že ta perspektiva toho nového ohrazování oproti té perspektivě, jak máme tendenci se na to dívat v tom, jako díky tomu mainstreamu jako neoliberalismus a boj proti neoliberalismu, tak si myslím, že ta perspektiva toho nového ohrazování má určitý výhody. A to v tom, že zatímco ten klasický mainstreamový pohled na ten neoliberalismus vlastně se pohybuje v té dichotomii volný trh versus stát, znamená soukromé vlastnictví versus státní vlastnictví, jako tváří se, kdyby neexistovalo nic mezi, a vlastně trošku i omezuje naši nějakou politickou imaginaci, tak vlastně tady ten koncept nebo to uvažování v pojmu nového ohrazování tak zavádí, nebo spíš podle mě udržuje v debatě právě ty commons, který mají tendenci vlastně z té debaty často vypadávat, protože se máme tendenci pohybovat v tom dichotomii trh stát, soukromé vlastnictví, státní vlastnictví. Vlastně ten koncept toho nového ohrazování vlastně udržuje nebo zavádí, otázka jako debaty. Vlastně ten pojem toho commons, to znamená ty občiny těch obecně sdílených statků, které bývají opomíjení. Myslím si, že z hlediska nějakého antikapitalistických přístupů, pokud nechceme opět jenom na vlastně boj za udržení sociálního státu, tak si myslím, že ty commons, obecně sdílené statky jsou vlastně pro antikapitalistické uvažování a hnutí je podobně velice produktivní, užitečný, protože právě nám umožňují myslet a uvažovat vlastně mimo ten dichotomii trh stát. Vlastně pohybovat se i v tom, že něco může být komunální, sdílený, prostě společný. Vlastně stoupenci kapitalismu nebo neoliberalismu vlastně mají tendenci tady ty obecně sdílený statky, ty commons jako opomíjet, kdyby to vlastně neexistovalo, a nebo to podle mě mají tendenci jako dezinterpretovat. Klasickým příkladem mají tak potřebu dokládat tak vlastně potřebu privatizace nějakých veřejných zdrojů. Mně klasickým příkladem takový dezinterpretace commons je klasický text Hardina Tragedy of Commons. Do češtiny se převádí, myslím, to tragédie pastviny nebo tragédie včiny pastviny. Určitě ten text znáte, vlastně ten Hardin, který ten text napsal v roce 68, vlastně 70. od 70. 80. let se stal takovým jako velice často citovaným, odkazovaným textem. Tak vlastně uvádí takový příklad, že existuje obecní pastvina, která vlastně nikomu nepatří, patří všem a nikomu, že pastevci mají tendenci vlastně, že to nikomu nepatří, není tam vlastně stanovený to soukromé vlastnictví, tak mají tendenci vlastně ty svý stáda posílat na tu obecní pastvinu, aby z toho co nejvíce vytěžili.
protože jsou hnaně tím soukromým zájmem, tak vlastně součet těch soukromých zájmů vede k tomu, že to není stanovený ten vlastnický vztah, že vlastně oni to spasou tu pastvinu a tím pádem tu obecní pastvinu zničejí. A tím je vlastně dokládaný jako potřeba, že není možný mít nějaký ty komunice, co nikomu nepatří, že je potřeba mít vlastně to soukromé vlastnictví a nějaký ten stát, který to budou nějakým způsobem jako obhospodařovat. Kritici vlastně tady toho argumentu, té tragédie Commons vlastně toho Hardina říkají, že ten Hardinův příklad je vlastně jenom nějaký model a historický, který právě nikdy tak nefungoval. Hardinův popis té pastviny je historický, protože Commons tak, jak fungovaly ty 22 hodin a 38 minut, vlastně fungovaly úplně jinak. Fungovaly tak, že ty Commons, ty sice jako i patřili všem, ale o tom, jak se užívají ty commons a to obecně sdílení statky rozhodovali především ty lidi, kteří vlastně ty commons nějakým způsobem užívali. To znamená, byla to nějaká společná dohoda těch, kteří tu pastvinu užívali, o tom, jakým způsobem se ta pastvina bude užívat. Existuje řada historických studií, například Thompson, který popisuje vlastně to, že ty commoners, ty lidi, kteří užívali ty obecní pastviny, taky měli nějaký zdravý selský rozum a vyvinuli po ty tisíce let nějaký řadu institucí a komunitních sankcí, které měly vlastně zabránit tomu, aby ty obecně sdílené statky byly zničeny. Navíc vlastně řada kritiků uvádí, že ten Hardin vlastně do toho svého modelu ty obecní pastviny a historického vlastně vnáší ty pastýře s těma svýma stádama, jako který už mají vlastně osvojenou tu individualistickou logiku toho soukromého podnikatele, který chce, jak to říkal kolega, vlastně zvyšovat ten svůj zisk a podobně, ale že historicky to takhle prostě nutně nemuselo a ani nefungovalo. Takže to je trošku ta odbočka k tomu vlastně, proč to pojetí těch commons bývá v tom hlavním proudu uvažování velice často buď opomíněný nebo dezinterpretovaný. Nicméně ty commons, vlastně sdílení statky tady po většinu času nějakým způsobem fungovaly a vlastně prokázaly stále i v některých částech světa prokazují svou životaschopnost. Vlastně ty commons začaly být nějakým způsobem ničený až zhruba někdy v tom 15. století v Anglii, kdy nastala první vlna toho ohrazování, znamená, že lidi byli nějakým způsobem zbavovaný vyvlastňovaným přístupu k té obecní půdě. První vlna toho ohrazování vlastně byla označována jako taková startovací čára té kapitalistické společnosti, vlastně nějaká nová kvalitativní změna. Nicméně řada vlastně autorů uvádí, že to ohrazování, který byl stanovaný zhruba někdy do počátku toho 15. století, že to nebyl jednorázový proces, který by vlastně nastal a skončil na počátku kapitalismu, ale že vlastně ten proces toho ohrazování je něco, co je vlastně součástí akumulace kapitálu, určitý reakce kapitalismu na ten třídní pojem, sociální konflikty, že vlastně to ohrazování probíhá vlastně současně s rozvojem a rozšiřováním kapitalismu po celém světě. Vlastně řada autorů začíná uvažovat někdy na konci 80. nebo 90. letech s tím, že se objevuje nová vlna ohrazování. Už v angličtině se objevuje termín new enclosure. A vlastně to dávají právě do souvislosti s nástupem neoliberalismu na počátku 80. let. Proč zrovna v 80. letech je několik možných odpovědí na to, jednak vlastně tam proměna a úpadek sociálního státu, určitá ekonomická krize ze stupcem ropy, vlastně nástup boje proti kolonialismu, vlastně osvobozování kolonií, proměna vlastně ekonomické nadvlády. Vlastně paradoxně, proto vlastně to nové ohrazování, ta největší vlna se projevuje v zemích tzv. Třetího světa, kdy skrze programy Mezinárodní měnového fondu a Světové banky se aplikují programy tzv. Strukturálních oprav, které mají právě snahu vlastně tady ty rozvojové země, jak se tomu říká, tím způsobem podnítit v rozvoji, že samozřejmě ty kapitalismu, že vlastně snaha rozšiřovat ty kapitalistické trhy a vztahy vlastně do těch částí světa,
které nebyly podrobeny těm kapitalistickým vztahům, tomu imperativu, dejme tomu trhu v takové míře, jako třeba západní Evropa nebo Spojení nebo Severní Amerika. Takže vlastně tady ten program těch strukturálních úprav znamená vlastně program rozvojových úprav, zavádění určitých strukturálních změn do těch zemí tak, aby vlastně odpovídali rozširování toho kapitalistického trhu. Často to vlastně znamená vlastně ničení a destrukci těch místních komun, těch obecně sdílených statků. Ať už vlastně privatizace vody, privatizace půdy, zbavování vlastně těch domorodých obyvatel přístupu k půdě a podrobování logice toho fungování těch globálních trhů. Vlastně mluví se i o novém obhazování v Evropě, bývá to třeba do souvislosti s městským commons, který možná třeba bude mluvit Míša, vlastně zase prosazování další jako privatizace veřejných zdrojů a tak dále. Uvádí se zhruba, že to nové obhazování, znamená ta vlna toho neoliberalismu, že funguje podobně jako to starý, že jako není v tom žádný jako úplně zásadní rozdíl a funguje to skrze takových pět základních principů nebo mechanismů nebo projevů. Prvním tím principem nebo mechanismem, jak už to bylo v tom starém ohrazování, je, že se vlastně zbavuje lidi přístupu k půdě, zbavuje se nebo připravuje se tedy nějakou komunální kontrolu nebo společnou kontrolu nad prostředkami svého živobytí. Týká se to hlavně zemí třeba třetího světa, to na přístup k půdě, že čím dál tím méně lidí může vlastně uspokojovat své životní potřeby přímo, ale čím dál tím víc jsou závislí na námezní práci. A souvisí to s tím, že vlastně zemědělství na té globální rovině čím dál tím vlastně jako podrobovaný těm globálním trhům a často vlastně monopolním korporacím. Druhá forma, jak vlastně pracuje ten nové ohrazování, je, že funguje skrze dluh, podobně jako vlastně to staré ohrazování, tak vlastně to nové ohrazování v podobě třeba zadlužování těch zemí třetího světa, že země, které jsou zadlužené, tak jsou vlastně podrobeny nějaký správně nebo často vlastně vyvlastněny od té přímé kontroly nad svou ekonomikou nebo nad svýma zdrojema. Že vlastně často to získání kontroly nad tou půdou je vlastně skrze druh, skrze zadlužení, že ty dlužníci jsou jako zbaveny toho přístupu k půdě. A to se týká nejen třetího světa, a vlastně dalo by se tady to aplikovat vlastně i na to, co se děje v Evropě, třeba v poslední době v Řecku, což vidíme na úrovni nějakého státu, nebo na úrovni konkrétních lidí, třeba hypoteční krize, krize s bydlením, Španělsko a podobně. Vlastně ty lidi tím, že jsou zbaveni jako svých základ, nebo možnosti bydlení nebo hospodařovat základní potřeby, jako je přestřeší a tak dále, tak jsou vlastně vyvlastňovaný taky. A třetí mechanismus toho ohrazování je, že se vlastně od těch 80. let souvislí určitě s globalizací ekonomiky a s globalizací kapitálu vytváří mnohem mobilnější a flexibilnější pracovní síla, že kapitál nás vlastně udržuje mnohem víc pohybu, než byla ta pracovní síla dřív. Separuje nás tím, jak vlastně ta pracovní síla je flexibilnější, mobilnější, pohyblivější, přizpůsobivější, ale zároveň individualizovanější, kde to vlastně vede určitý dezorganizaci té pracovní síly a vlastně ztráty na ty komunálnosti. Nebo vlastně na ty obecně sdílené statky je vlastně i možnost něco obecně sdílet, pokud jsme vlastně vytlačení k tomu, aby jsme cestovali za prací a individualizovaný, tak je mnohem i menší vůle a schopnost vlastně něco obecně sdílet, vlastně se nějaký ty veřejné statky komunálně starat. Čtvrtý ten mechanismus toho nového obrazování souvisí vlastně s takovou geopolitickou proměnou a s kolapsem východního bloku na počátku 90. let, což je vlastně důležitý, což byl důležitý impuls pro to nové obrazování, čili ten rozvoj toho neoliberalismu, že vlastně konec bipolárního světa znamená vlastně jednak konec socialismu, ať už se o tom myslíme, cokoliv o socialismu, jakýkoliv podobě, tak konec socialismu je nějaký alternativy nebo výzvy vůči tomu západnímu světu. Znamená mimo jiné nárůst konkurence v pracovní síle, otevření nových trhů, větší mobilitu, kapitálu a tak dále. A zároveň tady se nabízí otázka, která mě tak jakoby napadla, možná už někdy nešel, nebo má nějaké odpovědi, nakolik vlastně země východního bloku vlastně přispěly k té destrukci těch komun. Pokud tím komun, to znamená
myslíme nějaký obecně sdílený stavky, které jsou pod správou a kontrolou a rozhodování těch lidí, kteří je využívají, tak si myslím osobně, že do určitý míry vlastně ten státní socialismus, reálný socialismus, jak to nazveme, vlastně v těch zemích východního bloku, do určitý míry možná zamýšleně vlastně předpřipravil situaci pro to nové ohrazování v 90. letech. Tím, že vlastně ta ekonomika, ty zdroje, často byly vlastně ty země, jednotlivé země byly podrobeny znárodnění, znamená, že často ty lidi byly na úrovni nějakých těch akcí vlastně vyvlastněny a ta ekonomika se stala hodně státní. Pak posledně se ukázalo nefunkční, tak to bylo interpretováno nefunkční, tak vlastně na počátku 90. let jednak byla vlastně otevřená té privatizaci a zároveň vlastně tady neexistovala na té komunální úrovni žádná vlastně ochota nebo i vědomí jako těch sdílených statků, vlastně vědomí nějaké alternativy, vědomí nějaké jako možnosti, jak tomu zdorovat. Vlastně v 90. letech jsme tady byli určitým jako nahátý určitý úplnový privatizaci proti té privatizaci. Takže otázka na kolik například jednotní zemědělský družstva můžeme chápat jako obecně sdílené statky a na kolik, já si myslím, že ne. No, takže si myslím, že ten východní, ty země toho východního bloku vlastně do určitý míry předpřipravili tu situaci pro ten nástup toho nového obrazování v těch zemích té východní Evropy. A pátý aspekt toho nového obrazování souvisí s útokem na naši reprodukci. A myslím si, že to je aspekt, který asi vůči tomu stačí, typu toho obrazování do určitý míry velice nové, protože souvisí s rozvojem geneticky modifikovaných organismů, biotechnologií, intelektuální vlastnictví. Vlastně týká se už nejenom vlastní našeho přístupu k půdě nebo k živobytí a obhospodařování, vlastně týká se přímo vlastňování nějakého našeho společného vědění, znalostí, dovedností, ale je nebezpečnější a zákeřnější v tom, že vlastně má tendenci proměňovat i nás a vlastně to životní prostředí. Někteří autoři mluví o tom, že z migrantů, to znamená z těch, co cestují za tou prací, se z nás stávají vlastně mutanti skrze vlastně GMO, biotechnologie a nanotechnologie a podobně. Že vlastně v první fázi to intelektuální vlastnictví již má tendenci přivlastňovat si nějaké společné vědění, znalosti, domorodé vědění a podobně. A skrze patenty, tak to je taková ta první forma, ale patenty jsou pořád nějakým způsobem časově omezený, zatímco to riziko těch GMO a biotechnologií vlastně spočívá ještě v novém vylepšení. Vládí se nebo můžu říct například o firmy Monsanto, že jedna věc je nějaký semena si patentovat, která ten patent má platnost třeba 10-15 let, ale že firma Monsanto vyvíjí vlastně nový firmy semen, které jsou na jedno použití, to znamená, že ty semena vlastně sami sebe už se nevyklíče, není možné, aby ty zemědělci, který používají tady ty semena, si část úrody vychovali příště a z toho vlastně vycházeli nebo zase příští rok. Navíc ty semena jsou vlastně geneticky ošetřený a vyrobený takovým způsobem, že vlastně jsou potřeba ošetřovat a obhospodařovat speciální hnojivo, které se dodává ta konkrétní firma z té stejné firmy. To znamená, že vlastně ty zemědělci, kteří jsou závislí na těch semenech, jsou vlastně závislí počínaje semenama přes vlastně ty herbicidy, pesticidy a tak dále, až vlastně na nových semen. To znamená, že ty zemědělci jsou mnohem víc závislejší na těch korporacích a ztrácí vlastně kontrolu už na reprodukci. Jiné ta reprodukce už vlastně není zapolovaná v těch semenech. To znamená, že ten monopol vlastně dochází určitý dokonalosti, už ten patent, který skončí po 15 letech, tak vlastně je jakoby upgradeovaný vlastně tady tím geneticky naprogramováním. A vlastně je řada studií, která dokládá, že vlastně firma Monsanto tím, jak se stává poměrně monopolním postavením, tak je může vlastně vytlačovat z trhu a vlastně ty zemědělce určitým ekonomickým nástrojem nutit k tomu, aby vlastně přecházeli na těch semena a podobně. Další příklad je zavádění nových technologií do zemědělství, například zadnažování hnojení díky různým informacím ze satelitu a podobně, který vlastně zvyšují vstupní náklady, ale nepřináší ani žádný environmentální výhody, ani vlastně výhody těm farmářům, ale zvyšuje
se počítává, že se těch korporací za určitý vstupní náklady, vlastně ty farmáři často jsou jakoby museli něco skrze dluh si zadlužovat a vlastně udržovat vstupní závislosti. Takže to je vlastně pět takových jako mechanismů, skrze který funguje to nový ohrazování, ale zároveň ta perspektiva toho nového ohrazování není jenom nějaká limitující a zároveň vlastně dává i příležitost na to, jak vlastně tady ten proces toho neoliberalismu nahlížet, protože vlastně můžeme tak všímat, že řada těch třídních bojů a sociálních bojů a konfliktů ve světě, který vlastně souvisí s tím novým ohrazováním, vlastně neoliberalismem v 80. letech, už to byly takzvaný AF rioty, že nepokoje v 80. letech v různých zemích v souvislosti s rostoucíma cenami základních potravin, nebo boje, které vlastně se vedou do současnosti hlavně v zemích třetího světa proti privatizaci vody, která je jeden z nezbytných zdrojů pro ty lidi, nebo dalších komunistických přístup k půdě a tak dále. Nebo v 90. letech vlastně třeba v Čechách hodně nedoceněný a často zatracovaný vlastně antiglobalizační boje, že vlastně antiglobalizační hnutí v 90. letech do určitý míry vlastně propojilo řadu tady těch jakoby lokálních konfliktů a bojů s tím v těch zemích toho chudého jihu, vlastně s těmi konfliktama v tom bohatém severu. Například Via Campesina, myslím, že tam je taková síť zemědělských hnutí, vlastně propojila často vlastně i ty rolníky a zemědělce z jihu i ze severu. Vlastně často umožnilo vlastně tady ty boje se dívat skrze vlastně boje o ty komand, že to není, že vlastně ty boje v těch zemích třetího světa jsou vlastně vedený jako není boj o zemí zachování sociálního státu, který tam nikdy moc jako nebyl rozvinut, to je vlastně to boje o ty komand, za ty obecně sdílené statky, což třeba máme mít tendenci tady v těch zemích Evropy, kde máme nějaké ty možnosti sociálního státu na jakoby opomíjet a vlastně nemáme, nebo zapomínáme vlastně, nebo nevidíme vlastně ty obecně sdílené statky, že vlastně fungují v těch zemích té Evropy, kde máme ještě pořád ty možnosti sociálního státu. Tak si myslím, že právě teď antiglobalizační hnutí vlastně umožnilo vlastně skrze tu perspektivu třeba těch konfliktů v těch zemích třetího světa vlastně nahlížet, že podobné konflikty tady může vlastně, nebo zažíváme i my, když se na ně díváme v rámci té dichotomie. Tak proto si myslím, no tím se dostávám ke konci, že vlastně tady perspektiva těch commons, budeme říkat obecně sdílených statků, tak je vlastně velice, nechci říkat použít slovo produktivní, ale použiju, no, velice jakoby dobrá, hezká a jako užitečná i pro nás tady v těch zemích, kde máme tendenci vlastně ten boj antikapitalistický často výst jako takový hrozně defenzivní boj jako zachování sociálního státu. Já si myslím, že to je prostě slepá ulička, že mnohem jako zase to následlo produktivnější, jsem si lepší, hezčí, dobřejší, by bylo vlastně jako být tu perspektivu těch obecně sdílených statků, protože to není defenzivní obrana něčeho, co je prostě jako těžko obhajitelný, protože ten stát, který historicky vždycky byl jako ta pomůcka toho kapitalismu, pomůcka toho ohrazování, nové ohrazování, takže tady vlastně jako bráníme někoho, s kterým nevím, jestli chceme mít úplně něco společného, ale že prostě ty obecně sdílené statky, to není defenzivní obrana, je to vlastně podle mě jakoby ofenzivní alternativa, jiná prostě naděj, prostě na jednou společnost, než je ta společnost kapitalistická. Takže tím bych možná na to ukončil a přišel slovo a dalším a do diskuze. Děkuji za pozornost.